Ahoj, znovu se setkáváme, já jsem Seven a vítám vás u druhé série 90 vteřin. Se starým PSP je čas se rozloučit. Evropské Sony oznámilo, že dojde koncem března k zastavení prodeje fyzických disků pro tuto konzoli. Jen tak pro info, byla tu s námi přes 10 let. Ale teď k Bethesdě, předělává totiž survival mod ve Falloutu 4. Těm, co Fallout nehrají, napovím, že survival je nejtěžší obtížnost ve hře. Měnit tedy bude spánek, nemoc a další. To vše v připravovaném DLC. Teď k EA. Představuje Need for Speed pro PC. Ale říká taky, proč bude lepší než na konzole. Jedni z hlavních tahounů PC verze by měly být odemčený framerate, podpora 4K rozlišení a hlavně podpora volantů. Tak se těšíme na 17. března. Nový Doom by nás svou kampaní měl ohromit. Doba, za kterou ji zahrajete, se natáhne až ke 13 hodinám. To slibují vývojáři. Těšíme se na 13. května. A malá otázka pro diváky. Přijde vám to hodně nebo málo? Velice známá krekerská skupina FreeDM končí. Důvodem není pouze to, že by nová ochrana her Denuvo způsobila nepřekonatelnou překážku, ale hlavní rozhodnutí padlo především kvůli vývojářům a chtějí zjistit, jaký dopad bude mít na trh absence pirátských her. Co myslíte? Pomůže to ke zvýšení prodejů? Pro tento díl 90 vteřin to bylo všechno. Tak zase příště. Ahoj! Díky za sledování nové epizody 90 vteřin. Pokud se vám pořad líbí, nezapomeňte hodit like, napsat komentář či rovnou odebírat. Ale pozor, máte na to už jen pár vteřin. Rychle!